Takže ahoj, já vás zdravím u mýho prvního videa. Nedávno jsem si pořídil tuhle čízu z roku 73, konkrétně typ 477. To všichni asi poznáte. Motorka má kompletně německý doklady, takže bude probíhat, si myslím, bezproblémový přihlášení. Konkrétně tenhle ten kus je přivežený přímo z Německa. Je to původní stav, jo, tady ten plech, ten jsem sundal, tady byl vlastně tady ustřihlej, mám kompletně novej, ještě originál, což se divím, že to jde ještě sehnat, fakt to sedí pěkně, jenom jsem ho sundal, protože byl v takový zelený metalíze, ale půjde to do normálně klasicky do černé barvy. A tenhle ten konkrétní kus jezdil někde, netuším, přesně si nepamatuju to místo v Německu, ale to je jedno. Takový můj největší problém, co byl, tak sehnat ty originál hliníkový přepínače, jak světla, tak tady vlastně blinkry. Jo, takže jsem tam vlastně koupil, údajně píšou, že to je na 477, ale já si myslím, že to má i 350, nějaká 40, 39 a takhle. Motorku nemám úplně v plánu nějak kompletně renovovat, spíš bych ji chtěl nechat v co nejvíc původním stavu. Když on ten lak, když se na to podíváte, tady ty voděrky na tom kastlíku, jo, ta nádrž, jo, tady je takový malý důlek, tak bych to nechtěl úplně kompletně renovovat. Co mě překvapilo, tak jsou zachovalý chromy, hrávky plus teleskopy. Vzadu vlastně krytka té rozety, to je taky jako v hodně slušném stavu, je to zastříkaný konkurent, protože to tady mám takhle venku uvrat, aby to nechytilo nějakýho lišáka. Co mě mrzí, tak vlastně ten tachometr původní VDOčkovej, ten nefunguje. Jo, to stačí, když se tady odstrčím jenom a už ukazuje 100. Takže asi bude stažený. Nicméně, klasika každý čízy, nefunguje posilup. Jo, není to funkční, ale já jsem se snažil to, vlastně dal jsem tam hadičky, vepředu tady v tom hrdle je ucpaná ta tryska, nádobka je prázdná, všem z toho důvodu, že tady chybí olejoznak. Nevím, jestli by ten olej vytejkal ven, jo, ale je to prázdný, je to zapojený, lanka, jak mají být hadičky, jak mají být. Je to jenom kvůli vzhledu, jo, ale samozřejmě budu lejt normálně olej do benzínu, aby to mazalo pro jistotu a fungovalo jak má. Trošku si ještě pohraju s elektrikou, protože tady blinkry vlastně dělají trošku bordel. Nevím, jestli jste někdo koupoval přepínače na blinkry, ono to je stejný, myslím, že i na 592 na panelku. Takový ten klasický třípolohovej. Když ho dám do nuly, bliká levá strana, když ho dám na jednu stranu, tak blikají všechny 4. Takže si říkám, jo, pecka mám výstražný, ale ne, je tam problém v elektrice. Možná i ten spínač blbne. Ale teď jsem dal momentálně nový olej do převodovky, nebylo tam vůbec nic, protože když jsem to tady testoval, tak to bylo strašně hlučný, jo, řazení nešlo moc dobře. Ta 4 dělala problém, ale dal jsem tam olej, všechno je v pořádku. Tady ještě mě čeká vyměnit to asbestová šňůra v tom, nevím, jestli je lepší tam dát něco jiného, někdo, kdo tam dáváte lepší nějaký těsný, tady to strašně prdí to ven, háže to olej, jo, to tady běželo asi ani ne minutu, prská to jako blázen. Ale říkám, motorka jede fakt pěkně, co mě překvapilo, ten originální původní stav, hlavně k tomu mám ty papíry, takže budu moc brouzdat na jaře tady po našich silnicích. Byl bych rád za každou radu od vás v komentářích, co mám dělat s tím vypínačem, jakou tam dáváte šňůru na vejfuk. A já se budu těšit, až shlédnete moje další video, jak probíhají další opravy. A snad už příští video bude na značkách a něco ze silnice. Tak jo, tak se zatím mějte a ahoj.